Let's go! Takže čus lidi, vítejte do našeho breaka. Dneska tu máme... Boťo, cože tu máme? Mám tady Boťu. Máme tady něco jako skill test ve dvou, musíme si pomáhat. Kop mapa. Fake info. Už jedu, Boťo, už jedu. Co to máš, vole? To si mám vzít taky? Nemůžku. Asi jo. Zjistíme, veď. Protože to musíme nějak projet. Jo, a ty jedeš po mně teďka. No nejedu, když svítíš. Tak se resetni se a přejeď to. Jde přejedu, jo? Můžete přejet? Jde přejedu. Já nic nevidím, tak dělej, bo mám fukutil na to. Boural jsem, už jedu, ale. Ale nedělej, já nic fakt nevidím, mám na to nerva. Jste bro, I'm stuck, už jedu. Já jsem trošku rozjet na to. Tak tam je zpomalovák. Já tě trefím. Ty jsi moc vepředu. Tak mám respawn? Ne, už jedu. Můžu respawn? Můžeš respawn, mám vzít checkpoint. Mám checkpoint a vrať se tam asi. Teďka tam musíš zapadnout ty, nejspíš. Stop, proveď. I'm stuck, nic nevidím, už jedeš. Víš to, Kelvin, jo, hele, to trvá mě. Hele, boom, mám to. Pěkný, pěkný, no, pěkný. To bude raketa, hochu, to bude, to vyletíš na Mars. Koukej. To je zase, koukej, hele, teďka jedeš. Hochu, dobrý zásun. Profesionál, jako je v oboru. A jeď. Zkus mezerník. GG. No tak není tady třetí, veď. Už to spawnuju. Já se na to budu muset podle mě rozjet víc. No nemáš moc takový prostoru na to. Já mu to nemůžu jumpnout, ne. A co jiný tady chceš dělat? Mám checkpoint? Ne. Určitě máš. No nemám checkpoint. Je tam někde. Hlavně nesmíš brát ten měnič. No tam dole je až checkpoint. Že to už se k tobě nevrátím potom. Jo, vrátíš. Okej. Okay. Tady vidím. Mám se spawnout. No, ne, tady s podkem, ne, už to hulím. Jde tě pod mostem. Už to hulím. To je hustý. Jako tvoje střevo tlustý. Aha, koukej, tady máš vždycky tutoriál za strmama, kdybys nevěděl, všim jsi z toho? Hustý, všim jsem si toho, ale nevěděl jsem, že to je k tutoriálu. Dobrý, all in one. Tak uvidíme, jestli to dáš na jedničku. Dáš, protože jsi byl rozjetej, že jo? Tutorialis. No a bacha na ty měniče, jsou tam dva, jo. No každý si musí vzít jeden, takže si vyber, kam chceš jít. To je jedno, já chci doprava, jako jedno. Pravák. Ty jsi levej, tak jeď vlevo. Ty jsi prober. Kamo, čum co mám? A čum co mám já? A víme, kam máme jet? Podle mě tudy někde. Tamhle mám checkpoint, už ho vidím. Ty mě asi převezeš, já půjdu na tobě podle mě. A kudy ti mám jako převíst jako? Podle mě... Tady tím bludištěm. Já nevím, jsem full shock. Tuj. Já se svezu. Ty spadnu do tohohle, vydrž, tuj. Tuj. Je mi zlé. Ty děláš zlé. Vydrž. Počkej, jo, aha, to je, tam je textura. Stůj! Já jsem furt šok. Šup, respawni se, já tě hodím tady do toho bludiště. To je debil! Kamo! Stůj! Mám ADHD, nemůžu. Bože, ty nemíš ani s autíčkem, ty vole, na tož mít řidičák. Dobře, asi ne, co? To asi ne, to je moc daleko. Ty co, když pojede tady po schodech? Čau. Tak kam si dojel? Ke dveřím. No ty musíš nějak projet tím bludištěm. Už to chápu, Kelvine, už to chápu. Já musím projet tím horním bludištěm. A musíš mě dostat na druhou stranu. No a co když tě jako, jsi tím projel už nebo co? No ne, já, tam je, co máš udělat, totiž. Uj, kámo, máš problém. Sorry bro, ale já už vím, kam tě mám dovíst, už to vidím. Jo? Mě tam dostaň. Dostanu, ale jenom prosím tě, se na mě věď. Jo, není tak jednoduchý s tebou. Ty vole, neblíkej už. Já nevím, co mám dělat. Moc blízko. Nic nedělej, tam seš seklej, v klidu. Nejsem. Víte, já to, on musíš pomalu, já se tam nějak vybalancuju. Co robíš? Tady tě musím hodit dolů, podle mě. To je bullshit, jakoby. No to není jako bullshit, tamhle je, že jo. No to ne takhle dolů. Jeď tam. Jo, takhle to chceš udělat, jo. No počkej, to bude podle mě takhle, veď totiž. Jedu dopředu, jo. Jeď blíž ještě. Skákej! Skáče to? Neskáče. Tam pomůžu, aby to skákalo. Tak počkej, jak já se rozjedu s tebou. No podle mě se musíš otočit, nebo já nevím. Kravo! To podle mě nemělo být tudy, si myslím, ale... Ne? Tady je lavička, že jo? Tak kudy jako jinou by bych tě měl prsknout? Já jsem niseklej. Moment, já se spawnu. A zbořím ti z druhé strany. Jako, já reálně podle mě máme tamhle dolů, jo. Ale fakt nevím, jako. Jako nevím, Boťo. No podívej, a tak já, počkej, jak já se půjdu podívat dolů, když jsme tady furt nahoře. To ne, to úplně objíždím, že jo, to je ptákovina. Ty bys mě dostal sem, no. Já tě musím dostat prostě jenom do toho bludiště. Ne, to musí být kolem té lavičky, Boťo, to nejde jinudy. Ne,
Jako čumpacem, jako okej. Okay. Tady za stromem. Tak tam máš jakoby velký auto na tom shooter, což jsem asi jakoby já, a oranžový bludiště. Naznačený. Ty mě tím musíš nějak provést, si myslím. Díra, kokos. Shooter, auto, no jasně. A oranžový bludiště. No jasně. Ale já tě nemám tudy. Jak provést. Tam tě nemám kudy dostat jako. Ty tam máš nějaký checkpoint někde, nemáš. Ne, se mě musíš dostat, tady je rampa totiž. Jo, okej, no mně přišlo, že to tam nepůjde, že jo. Já jsem tam na to koukal a přišlo mě jako, že já tě tam jako nedovezu, tam nevyskočíš na tu rampu. Koukej, tudy. Tady. Jo, tady. Už to vidím. No, ale koukej, koukej. Tady u mě jak jsem, tak tady je začátek bludiště, že jo. A já to musím projet a ty mě to nesmíš vyjebat. Kámo, počkej, takže já tě budu mít jako furt pod tebou budu. Ne, já budu, no, jo. No to je ptákovina, ty vole, no to je pičovina, a ještě skáčeš, když blikáš. Moje nervy. Musíš fakt pomalu, jo, Kelvine. Jedeš blbě. Nejedu. Jsi to nepochopil? Pochopil. A proč jsem zhůru nohama? A teď jsem měl být, tam jsem měl jet, ne? Koukej, já už mi to vysvětloval, tady, vidíš to? Tady jak je ta díra? Mhm. A tímhle bludiště? Ne. Ne. No jo. Kámo, ale ty vole, teď to je... Plus VS. No to já budu zkoušet, ale ty se mi tam budeš hrozně hejbat, jo, nahoře. No tak nesmíš dělat plický pohyby. No teď vám jenom jako... Čuk. Problém. Moc se nehejbej. No, snažím se. Tady to teďka doprava. No teďka to se musíš otočit potom. No a jak? VS teďka dát? No to právě, že jo. Hele, tak... Ty vole, narovnej se tak, musíš, narovnej se tak, abys byl jakoby čelem do té stěny. Jo, chápu? Čelem, a vycouvám to. A vycouváš, to bude jednodušší. Okej. Může by se tady točil jak Beyblade. Musíš víc doprava, doprava víc. Já vím. Kurvi, ne, já mám strach. Já mám taky. Já padnu. Ne! Tak uklidni se. Kámo, víš, jak to je těžký. To je řidičák. No, měl jsi vzít malý auto, vole. Ču, ty piče, mám malý auto. Stoj, kurva. Stoj, ne. Necovej! Já se musím srovnat. No tak. Couvej, drž to, no couvej. Co to couvám? Couvej. Opatrně. A teďka zase musíš doprava se víc dostat. Já vím. Skrtem, jak ti zajebalo si. Zajebiště! Kurva mať. Kolik tam máme prostoru ještě? Málo. Já totiž nemám teď pohled kamery, víš? Jo, počkej, a tady to jsou tři cesty, já nevím, kterou máme jít. Já bych vzal prostřední. Tak dělej, doprava. 33% na to je. No stoj, doprava, musíš úplně doprava. Asi tam bude slepá, tak ti přísahám, můžu to dolietal. Boťo. No? Slepá tam není. Tak jeď. Ale reálně nevím, jestli mám točit popředu nebo pozadu. Ale to ne, to nevím. No tohle... Tak vycouváš, to budeš mít další vycouvat. O, patrně, dochází místo. Tam, že ti dochází. Já jako fakt jako víš, ona ta kamera jako... To? Jsem na kraji auta. Takže můžu couvat? No, opatrně. Moc prostoru nemáš, jo? Na to, abys jako něco tady se mnou to vyvedl. Pokračuji tímhle tempem. Ty se drž v klidu, já to poťukávám tady. Oni nejezdí rovně teďka. Jdu doprava ještě, jo? Já vím. Já vím, to vidím. Ale poťukávám tak, abych jako tě nestratil a zároveň tě měl na kapotě. Na střeše. Kamo, já nechci spadnout, tohle nejedu znova, fakt. Kde seš? Botmene! To umelem respawnu. Ne! No jo. Ne! No jo. Ne, Boťo! Že ne? Já nechci znova. Boťo, proč to udělal? Já jsem nechtěl. Day two. No tak máme druhý problém asi. Nemáme, co vej. Hrabu! Je to tam. Tak. Tady jsou zase dva, tak si zase vyber, ať to není na mě, když tak. Tak já jdu nahoru. Říkám, jdu doprava. Je, tak mám zase to stejný. Prosím, že nemám zase autíčko. Mám moc se traka. No, já se tady podle mě musím staknout nahoře. Já mám projet tohle, nebo co mám dělat? No to asi ne, no. To změnilo jakoby dvě auta, ale já vůbec nevím. Tam nahoře tím, jo, tady, já nevím, člověče, koukej. Já už vím, Kelvine. Ona cesta je tady. Kelvine, já vím, ty tam zůstaň, sleduj, koukej se. Co vej? Tak to nevím, jestli ale trefím na poborují. Tak máme trošku dopředu? Ne, zůstaň tam vzadu, ty mě nemáš chytat, sleduj. No jo, tohle se mám udělat, že jo. Uni. Teď tě musíš dotlačit.
Opatrně. Opatrně, Kelvine. Teď je narvu, jo? Mhm. Víc. No nemůžu, já se tam nevejdu. To je hukot. To je hukot. To je hukot. A mám to. Let's go! A co já? No to nevím. Tak, já se spawnu. Předpokládám. Ty to možná přejedeš podle mě ze zhora. Ok, zkusíme to. Mě to spawne dole, když dám spawn. Ale můžeš vyjet nahoru nebo ne? To projet, to musíš podle mě projet, ne? Tako asi jo. Kámo, to se... Přes VASD se to prostě netočí, tohle auto. Je ten stánek označený s tím, s autobusem. Jsem strašně zmatený teďka, ale... Pozor, jedu. To neprojedeš asi, no to neprojedeš. Musí jít i nudy. Ale proč mě to teda spawnovalo tady takhle dole? Ty jsi vzal checkpoint, jo? Máš tlačit, jo, já mám checkpoint právě. Ok, tak ale já to zkusím tady odsouvat. Tady je naznačený nade mnou prostě to, já nevím. Ten stánek, já vím. S autobusem. Nejde dát nějak pryč nebo něco? No já musím se dostat prostě k tobě. Kudy ale? Jakoby vysvětli, prosím. Já jakoby nevím, proč jsem to vzal nahoře, tak pak jsem tě měl tlačit dolů. Reálně mě zajímá, jestli ty jsi to nemusel vzít nahoře, ty jsi to mohl vzít i dole. To jsi to jako, že jsme udělali správně, já jako tu moji cestu. No ale jestli ta tvoje cesta neměla být jako až třeba potom, to jsem se vzal třeba jako... Jestli ty jsi to neměl spíš tady jako, nevím, s tím no nevím. No určitě ne. Hele, nemůžeš ty nějak odsunout ty dole ty sračky, ty to vozejky? A nemůže ani něčím zaháknout, jakože zaháknout, že bych jako prostě k tomhle autu to přidělal? Já myslím, že to nepůjde. To jako není za co to zachytit. Jako já nevím, jak fungují. Zkusit další checkpoint a třeba jako něčím, co se něco stane. Vezmu si pravej teďka. Mám tam limuzínu, veď? Já vím, limuzínou projedeš a já si na tebe vlezu, ale... To je bullshit. Tak to je pičovina. Pomůžem to zkusit, veď? No asi nepomůže jako, jsi moc nízko. Jako tebe jsme tlačili správně, to tady jako vidím. Jo? A tamhle je znázorněný prostě jako... Znázorněný auto, že jo, jak... Tlačí vozejk, že jo? Prostě není tak jednoduchý, ale... Já nevím proč. A tohle je prostě jenom jako stopka, jo? Nebo jako... Já si myslím, že jo. Tak jako ani jeden jsme tím projet nemohli, veď? Tak teď tím můžeš teď projet limuzínou, ale k čemu, že jo? No. Hele, a nemůžu... Ty máš checkpoint hnedka jakoby za těma stánkama? No, napravo, no. Okej, okay. Jedeme.